Hledá se Kája, Aja a Lucka. Haló, pojďte sem na taneční parket, budete si cvičit váš nástup, abyste to tady pak nezkazili. Ještě si pak uklidte věci z jeviště, to je ještě prázdné. Takže všichni, co mají nějaký zbylý lístky, sem uprostřed parketu, David na vás čeká. Krásný večer tady na maturitním plese Střední průmyslové školy akademika Stanislava Pechyně v Havlíčkově Brodě. Vítám vás tady moc, se všechno připraveno a už za pár okamžiků odstartujeme ten dnešní nabitý program. Konkrétně ho odstartuje UV show Novus Origo. Potom se nám představí maturanti, uvidíme nástup maturantů všech tříd, a to konkrétně 4. A, 4. B i 4. TL. Samozřejmě nebude chybět ani šerpování, přípitek. A o půlnoci se, dámy a pánové, těšte na tradiční půlnoční překvapení, které bude mít každá třída, takže uvidíme celkem 3. Doplním, že tady za mnou už je všechno připraveno pro to, aby vás celý večer mohla bavit kapela Melodie.
Novu Slovinu a jejich UV show. A doufám, že jste se na dnešek velmi dobře připravili, hlavně své hlasivky, že máte rozměněné mince, protože po tom slavnostním nástupu nás čeká také šerpování, při které nějakou tu minci po tom svém favoritovi můžete hodit a samozřejmě můžete ho podpořit i svými hlasivkami, protože doufám, a vy doufám, doufáte se mnou, že pro většinu maturantů ta cesta pro tu šerpu bude první a poslední a že letos, respektive příští rok v květnu, úspěšně odmaturují a opustí svou alma mater tady v Havlíčkově Brodě. Yeah.
Ministerstvo potles pro studenty 4. A. Studenty 4. B. A nezbytně vedení 4. T. Tak v tuhle chvíli ani nevíte, jak rychle jsme rozmotali koberce, protože když tady byla generálka, tak to trvalo asi 10 minut. A já říkám, kluci, to co trvalo 10 minut, musí být za 10 vteřin. Bylo to teda trošku víc, každopádně to zvládli a teď můžeme přivítat třídní učitele všech tří maturitních tříd. Jako první vítám třídní učitelku 4. B, paní magistru Nevu Kohoutovou. Velmi kohoutovací si zaslouží také určitě třídní učitelka 4. B, L, magistra Jana Hlaváčová. A obědáme jen po konverzi doprovodí sem před pódium třídní 4. A, pan inženýr Milan Vrťáko. U té školy, tak jsem na pódium bych rád pozval zástupce střední průmyslové školy stavební v Havlíčkově Brodě, a to zástupce ředitele pana inženýra Josefa Karamzu. Už ho vidím, i toho určitě podpořte potleskem. Moje krátká řeč bude samozřejmě směřovat hlavně k našim maturantům. Přeju jim, aby ten letošní školní rok šťastně završili maturitní zkouškou. Vím, že první důležitý krok už udělali zhruba před měsícem při slavnostním cechování. Přeji jim, aby zhruba za půl roku jsme se s nimi se všemi mohli setkat jako s absolventy naší školy. Děkujeme moc i panu zástupci ředitele. Přejeme samozřejmě, aby si dnešní ples užil. V tuhleto chvíli jdeme na opačnou stranu barikády, řekl bych, protože bych rád pozval sem na pódium zástupce maturitních tříd. Konkrétně za 4. A přichází Jakub Navrátil. Vážení učitelé, drazí rodiče, přátelé, dámy a pánové, je to tady událost, ke které pomalu svěřoval celé naše studium. Událost, která během posledních pár hodin nenechala nikoho chladný. Dovolte nám, abychom vás srdečně přivítali jménem tří 4. A, 4. B a 4. L na maturitní plese střední průmyslové školy stavební akademika Stanislava Bechyně v Havlíčkově Brodě. Jsou to 4 hodiny, pro nikoho nevíce, kdy se každý z nás stalo velké rozhodování o volbě střední školy. My jsme se ale rozhodli těžší cestou, aby se z nás stali projektanti, inženýři, stáři, architekti. Kouby se na vás představené. Každý z nás si určitě vzpomene na 1. září roku 2011, kde hned před námi poprvé jsme se sešli ve třídách a viděli jsme spolužáky a nové kamarády, kteří jsme se poznali a věděli, že vše nebude taky využívat. Jako to bylo dosud. Často jsme měli pocit, že se na nás všechny někteří zvolávají které. Ale že jak od nás to vyhraje, přijde dobře. A že skutečně zakončení středoškolského studia je pro nás nedosažitelný cíl. Dnes bychom by se nestáli, kdyby nebylo stání našich učitelů. Ačkoliv jsme se kolikrát stěžovali, proč nás bylo tak zkrátka, proč jsou tak nespravedlní, proč nás studují nemůžou ulehčit. Proč si tak stojí na termíně odezdání? Proč někteří učitelé mohou 1, 2, 3 a 5? Ale oni z nějakou komisi stále zesmí. Už víme, že to všechno udělali pro naši dobro. Za to všechno naši dobro. Yeah.
večer. Jsem tu za třídu, stavařů se zaměřením na stavební obnovu. U nás ve třídě jsme dlouho přemýšleli, kdo by měl mít tu postu a čest přenést za nás rozlo. Chtěli jsme vybrat toho nejlepšího z nás. Plán očividně selhal. A proto bych chtěl vzdát ho a dík našemu majoru Majasovi. A nakonec za třídu stavařů s oborem pozemního stavitelství bych rád vyjádřil naše dík paní učitelce Evice Koloutové, která vždy hájila zájmy celé třídy, snažila se vyřešit naše neustálé problémy a i přesto, že to s námi neměla příliš jednoduché, nás dovedla až se. Mluvil jako Fedrich, za čtvrtou A mluvil jako Navrátil a doplnila je slečna Lucie Nebeslařová za čtvrtou B. Myslíme, že maturanti půjdou poprvé a naposled pro tušerku, proto je musíte pořádně podpořit. Takže se ptám, jste tady a jste připraveni? Pojďme přivítat první trojici maturantů. Za čtvrtou A přichází Karolina Bartušová za výšku Agoru. Za čtvrtou B přivítejte Jiřího Horna, také z Havíčka Horu. A čtvrtou BL reprezentuje Tomáš Bárník, opět Havíčka Horu. Thank you.
Thank you.
protože pro šerku, šampaňské a květinu si za čtvrtou A přichází Petr Hodeš z Pelřimova.
prošerku si ke svému třídu učiteli, také rozhodně nám dojde Arden Sizov z Havličku a Brunů z Budenčko PH. A spolu s ním přichází maturant David Levou z Havličku a Brunů. Thank you.
podporovatelé Emila Heberštejna z Úsoví. A rozhodně tady není sám ani Michal Jurák z Koukic, studen 4. V.
čtvrtou B, magistra Eva Kohoutová. Velký potles pro paní učitelku, učitelé také na květiny. A tady pan Maťánko už tedy teda přebral při proslovu, který byl nově originální, teď tedy vydáme přebírají květiny šampaňské, aby se mohli se svými studenty připít. A i pan Maťánko dostává šerku nakonec, si někde maturantky našli. Nepomohlo ti to třeba tady?
chvíli bych poprosil, aby se před pódiem shromáždili postupně všechny tři maturitní třídy, aby se společně vychodili, začneme nějak tak pováme tady čtvrtou A, takže poprosím maturitní. Jaké podle vás byly ty uplynulé 4 roky? Já bych chtěla říct, když bych měla zhodnotit uplynulé 4 roky, první 2 byly těžký, velmi, velmi. V třetím ročníku se to začalo trochu lámat a teď už si to celkem užívám. Čím víc jsme se poznávali, tím to bylo lepší. Jak na ně budete vzpomínat? Vzpomínat na ně budu určitě jenom v dobrém. No, jsou to moje děti už za ty 4 roky. Zážitky máme, ale myslím si, já nevím, mě velmi potěšili, třeba když jsem s nima byla ve Spišský Nový Vsi. To byl pro mě úplně super týden. Ale zážitků samozřejmě máme spoustu, ale to jsou naše zážitky. Co byste popřála teda svým vlastně odchovancům do budoucna? Své třídě čtvrté B bych popřála hlavně úspěchu maturity. To je náš cíl a aby se jim dařilo a všecko nejnej do života. Aby byli úspěšní, krásní a zdraví a všecko nejnej. A vyfotili se na společnou fotografii. Potom už vážení maturanti můžete hlapit za ruku.
já mu ochotně povím. Příklad B. Ráno kolem domů projedou tři autobusy a babička přinese domů tři hrušky. Kolik zubů má blokan? We
největší čtvrté B, kteří si také připravili úroční překvapení. Yeah.
Thank you.